Co je zas? Asi máme problém, podívej se sám, nebe dávno není moc. A měle vůbec nezajímá. Bude to dobré, neznám postavy, nevypadaj hodné. Dobrý den! Přišli na nás sílet. Bere fyzikan a brýle, ještě Bory se vzbudíme. A jdem. Jen zombie skončili v díře. Nice. Je to těžká bitva, teď je čeká bitva, teď je čeká bitva, byli se tě drápem, asi stanou jen ty dva.